V pátek bude zataženo až oblačno, na většině území očekáváme dešťové přehánky. Později během dne budou srážky i oblačnost ubývat. Nejvyšší denní teploty 4 až 7 stupňů Celsia, večer se ojediněle může vytvářet náledí. V sobotu bude jasno až polojasno, nejnižší noční teploty minus 6 až minus 10 stupňů Celsia, nejvyšší denní minus 2 až 1. V neděli bude skoro jasno až polojasno, zpočátku se ojediněle objeví mrznoucí mlhy. Nejnižší noční teploty minus 6 až minus 10 stupňů Celsia, nejvyšší denní 2 až 6. Pelhřimovská nemocnice bude mít nový pavilon. Ten poskytne zázemí pro dětské, neurologické a gynekologicko-porodnické oddělení a také pro urologickou ambulanci. V plánu je postavit pětipodlažní budovu, kterou se stávajícími provozy nemocnice propojí tři nadzemní spojovací krčky. Objednatelem stavby a hlavním investorem je zřizovatel nemocnice Kraj Vysočina. Předpokládaná výše investice bez zdravotnické techniky je asi 400 milionů korun. Stavět by se mohlo začít v příštím roce. Okresní soud v Jihlavě poslal ve čtvrtek do vazby 22-letého Romana Dreveňaka. Ten loni v červnu na Masarykově náměstí v Jihlavě brutálně napadl exhokejistu Dukly Marka Milenovského a jeho budoucího zetě. Policisté po několika měsíčním celostátním pátrání Dreveňaka dopadli v Moravských Budějovicích na Třebíčku. Dreveňak je nyní ve vazební věznici v Brně, kde čeká na zahájení hlavního líčení u okresního soudu v Jihlavě. Je obviněn ze zločinu ublížení na zdraví a výtržnictví. Pokud se jeho vina prokáže, hrozí mu trest odnětí svobody od 2 do 8 let. Přibližně za půl roku by měla být dokončena stavba multifunkční sportovní haly ve Světlé nad Sázavou. Práce pokračují podle plánu, hotovo by mohlo být koncem září, poté se spustí 3měsíční zkušební provoz. Stavba víceúčelové haly, která je největší letošní investicí města, vyjde přibližně na 81 milionů korun. Hala bude sloužit pro velké množství sportů. V budoucnu by do Světlé mohly jezdit trénovat i sportovní kluby z jiných obcí. Mohla by také hostit významnější sportovní soutěže. Takhle vypadá technika, kterou se vyráběla i kdysi populární taška síťovka. Síťovalo se z příze, provazů, ale i lidských vlasů. Ty se ale nejprve museli navázat jeden na druhý. Necováním si přivydělávala i maminka Vavřína Krčila. On sám jí začal v 11 letech pomáhat. Velkým zlomem pro něj bylo potom, že nastoupil do vojenské kapely. Byl to skvělý hudebník, hrál na fagot, působil v hudebním tělese, ve vojenském hudebním tělese v Budapešti. Onemocněl jakousi krční nemocí, která mu neumožnila pokračovat v této hudební kariéře. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.